Vítám na dalším zastavení na cestě z deprese, ve kterém budu do třetice mluvit o víře. A tentokrát i o jejich možných pozitivních přínosech. Já si nemůžu pomoct, víra je pro mě schopnost nechat si někým věšet bulíky na nos. A já jsem tuhle schopnost nikdy neměl a vždycky jsem si připadal méně cenej, protože, a teď budu mluvit o těch dobrých přínosech, jako nelze přehlédnout, že člověk, který něčemu opravdu uvěří, byť nějaké hovadině, tak prostě získá nějakou konkurenční výhodu, neboť má spoustu síly někdy z té víry a tím, že nějak jako překlenul ty pochybnosti v sobě, tak mu to dává nějakou výhodu. Já si nemůžu pomoct, ale vysvětluji to tím, že on tu nevíru, on ty pochybnosti pouze vytěsnil. Nicméně ta výhoda je někdy zcela zřejmá a konkrétní materializací této výhody je efekt, kterému se říká placebo. A ten je měřitelný. Jo? Takže jako placebo je měřitelný efekt víry. To znamená, někdo, kdo je schopen si nechat věšit bulíky na nos, tak je schopen si tam nechat navěšit i bulíky, že třeba mu nějaký naprosto bezcenný postup, objektivně bezcenný, určitě pomůže v tom, aby se uzdravil. A na určité procento lidí to skutečně funguje. Jo? A tomuto efektu se říká placebo. Já ho tady mám, já vám ho ukážu. Placebo bylo izolováno. Toto je prosím placebo, to mám od jedné své známé lékařky. Ale musím jako říct, že jsem se mnohokrát v životě pokoušel tyhle bulíky rozchodit. Že prostě na mě to nefungovalo nikdy a bohužel musím říct, že na to, aby se člověk dostal z deprese, jsou tyto bulíky krátké. Jo? Takže neznám způsob, jak by se pomocí placeba člověk dostal z depresí. Nicméně tady veřejně přiznávám, že placebo skutečně měřitelně funguje a že v některých případech, pokud jste schopni si ty bulíky nechat na ten nos navěšet, tak z toho můžete mít výhodu, kterou, jak veřejně přiznávám, jsem já v životě nezažil. Jo? A teď budu drsnej. Já se domnívám, že do přihrádky zvané placebo patří většina stávajících terapií. Jo? Počínaje homeopatii, biorezonanční, bioinformační, typicky léčebný kód, jo? Typicky neurorestart a jeho nahrávky. Jo? Prostě je spousta technik, ve kterých není objektivně vůbec nic, co by mohlo nějak fungovat, ale je okolo nich tak mistrovský marketing, že prostě někteří jedinci si nechají tímto marketingem navěšet na nos užitečné bulíky, které je potom můžou vyléčit. Uznávám, že to existuje a zároveň se od tohoto procesu prostě musím distancovat, ať chci nebo nechci. Tohle já fakt nedělám. Jo. Na mě tohle nikdy nefungovalo. Ani tohle placebo, které jsem skutečně osobně vyzkoušel, tak jako na mě nefungovalo. A pokud sledujete tyhle videa, tak bych řekl, že jste ze stejného karasu, neboli možná z nějaké blízké galaxie jako já, a tudíž na vás nebude fungovat taky. A ještě existuje jako vyšší stupeň bulíků než placebo a tomu se říká císařovy nové šaty. Pokud neznáte tu pohádku, tak je to pohádka od Andersena, klasická, velmi krásná a velmi alarmující pohádka o podvodnících, kteří se vetřili na císařský trůn, když císař vyhlásil, že chce nové šaty a oni mu nabídli šaty, které budou mít magickou vlastnost, že je uvidí pouze ten, kdo je hoden svého úřadu nebo kdo je chytrý. To znamená, že císař je bude moct ty šaty používat jako jakousi diagnostickou pomůcku na své blížní, protože ten, kdo ty šaty neuvidí, tak se prokáže, že se nehodí pro svůj úřad nebo je hloupý. No a císař byl naprosto nadšen, dal jim spoustu peněz a oni rozvinuli velmi kvalitní marketing, takže se tvářili, že jako tkají a látku a že prostě šijou šaty a dělali spoustu takových, jakože dělají něco doopravdického.
takových jako fint. A pak přišli za císařem a teď ho jako do těch šatů oblíkali a on nic nevěděl. A teď se jako bál to přiznat, protože si říkám, já to přiznám a okamžitě se proflákne, že jsem hloupý a nehodím se pro svůj úřad. Jo? Tak jako začala s nima spolupracovat a říkala, jo, to jsou strašně krásné šaty a ještě jim dal spoustu peněz. A potom na nějakou tu slavnost, na kterou on si ty šaty objednal, tak v těch šatech, nešatech vyšel před lidi a mezi tím se rozkřiklo, že císař bude mít čarodějné šaty, které okamžitě odhalí každého, kdo je hloupý nebo se nehodí pro svůj úřad, takže všichni hrozně mu ty nešaty chválili, protože se báli na sebe prásknout, že nic nevidějí. Jo. A v této pohádce to celé prasklo ve chvíli, kdy se tam objevilo nějaký malý dítě, který prostě nebylo zasažitelný touhle propagandou a asi se nemělo o jaký úřad bát svůj. A to nahlas prohlásilo, že císař je nahý. A já jsem se v roli tohohle dítěte cítil celý život a mám pocit, že mnohokrát, nepříjemně častokrát, jsem se cítil v situaci, že všichni něco jako strašně uznávali a říkali, jak je to skvělý a jak je to jako, jak jim to hrozně pomáhá a jak je to prostě bezvadný a já jsem tam neviděl vůbec nic a měl jsem pocit, že to je k prdu, že to prostě vůbec jako tam nic není, že to nemůže ničemu k ničemu být dobrý. Jo? Takže teď zpětně jsem za tuhle roli rád, pač teď už jsem se v ní velice jako dobře udomácnil a nedělá mi problém říct, když tam nic není. To opravdu vůbec nefunguje, ale já kam se podívám, tam vidím, že tam nic není, že tam nic nefunguje. Jo? A je dobrý, pokud máte odvahu trošku zkoumat věci, tak si uvědomit, že na tomto principu jsou postavena náboženství. Že vy jste postaveni před nějakou víru a teď se ukáže, jestli jste dobrý člověk nebo zavržení hodný člověk. Jo? Protože pokud tomu uvěříte, tak jste jako dobří lidé a pokud tomu neuvěříte, tak jste špatní lidé. Jo? Tak jste prostě nevěřící, jste pohani nebo kacíři. A dřív v křesťanských zemích se kacíři upalovali, jo? A v muslimských zemích dodnes nevěřící jsou považováni za podlidi a věřící muslimové mají právo je zabíjet. Tak je to v Koránu. Jo? Takže ten, kdo nahlas řekne, teď v té víře není nic, jako co by mohlo člověku pomoct, tak si říká o malher. Tak prostě na sebe prozrazuje, že je hloupý nebo se nehodí pro svůj úřad. Tato démonická manipulace je v pozadí všech náboženství a jejich ideologických úspěchů. Jenom tato, nic jiného. Jo? Takže já vám přeju, abyste nepotřebovali v životě ani placebo, ani tvrdit, že jste chytří a hodíte se pro svůj úřad a dokazujete to tím, že chválíte něco, co vůbec neexistuje, protože všechny tyhle manipulace, pokud se člověk nechá zmanipulovat, tak ho odvádějí od pravdy, protože tvrdí, že pravda je něco, co pravda není, co neexistuje, jo? Že funguje něco, co nefunguje. A to placebo potom funguje asi tak na ducha, jako kysličník uhelnatý funguje na náš hemoglobín, nevím, jestli to znáte, já jako hnojař jsem měl nějaké přednášky na téma fyziologie zvířat a my lidi to máme podobné. Jo? Kysličník uhelnatý je jedovatý plyn, který se váže na hemoglobin v krvi. Váže se na stejná místa, kam by se měl vázat kyslík, ale on mu je jako obsadí. Ten kysličník uhelnatý obsadí v hemoglobinu ty vazby, kam by měl přijít kyslík, to znamená, kyslík už se tam nevejde a člověk umře, když to špatně dopadne, jo? Tak tím kysličníkem uhelnatým se lze otrávit, protože se vnitřně udusí. A zrovna tak funguje v negativním případě placebo a císařovinové šaty. Ony vám obsadí ty valence ducha, které slouží k tomu, aby se na ně navázala pravda a ta pravda už se tam nevejde a pak máte smůlu. Jo? Tak nemyslím si, že tímhle povídáním se třeba dostanete z deprese, ale možná trochu, jo, přemýšlejte o tom. Přeju všechno dobrý a hezký, zejména hodně lásky ve všech podobách.